This should be interesting. Zdravíčky, dobří lidé, vítá vás zpět BiohazardJoker.cz a pokračujeme v Alien Isolation, kde jsme to skončili. Dostal se někdo teď, se to zase spustilo samo, tohle to byl skript, jo, prepáč. Jak dlouho budu natáčet, tak půl hoďky, no zase. Ale teď co mám dělat vlastně? Teď mám jít nahoru, horem pádem, dolů to nikam nevede, tak jdeme nahoru. To jsem zvědavý na naše nová povedená dobrodružství. Já jsem si tu jako teď jako rozběh švarně, takhle jako mládenec. Já nevím, jako jestli bych tu měl běhat, asi ne, co? A tak tady možná ještě jo, tady možná vetřelec ještě není. Teď by tu jako zase nějakou dobu neměl být vetřelec. Čistě hypoteroristicky. Zahaj přemostění. Co to tu je za hovenko? Z toho ven. Tyhle, to jsem si zase nezvyk, teď jak jsem hrál Resident Evil jako dvojku, teď offscreen, tady je mimo let's play, tak jsem zase zmatený z toho, že mám myš. Co furt to tiká, jako... Mě znervozňuje, tyhle. Signál kamer aktivní, to už nechci, čištění vzduchu nechci, je tam něco jiného? Ne, není. Ne, nechci signál kamer, jak se z toho jde do prdele. Tak to, kvéčkem. Já s tomu musím zase všechno vzpomenout, jak se to dělá. Jo, ale už máme tohleto, to je dobře, to jako vítám, že mám už mezerník, funguje. Komunikuji s ním, komunikuji s Torrencem, teda ne s Torrencem, jo s Torrencem. Oh, that's just fucking great, co mám dělat, holy fucking, když jsem vyléčen. Najdi jiný komunikační terminál, já jsem takový terminátor, takže najdeme jiný komunikační terminál, Tor. Já myslím, že tady můžeme ještě sprintit, já si to tu takhle projdu, zjistím, co všechno tu je a není, co můžeme sebrat, Erko, všechno berem, všechno poberem, tady to mi dej, jak se krčí, C-čkem, tady je zase úplně jiná hra, je to, já na to nejsem zvyklý, na to nejsem stavěný, na to přesunování mezi jednou a druhou hrou. Použij přístupovou ladičku, hele, tady můžeme ještě něco udělat, jo, holy fupin shop, to jsem ani nevěděl. Tak, tenhle ten sněhulák divnej, esko a obrácený euro, hoď to tam. A co tady se dozvíme? Zpráva. Použij terminál. Používaj. Torrence, pozdrav. Au revoir, pozdrav. Chyba, nepovolená operace, poškození Torrence, to jsou všechno samý hlody. Tak to jsme opravdu tady museli být, že? Aby jsme si tohleto odemkli, aby jsme jinak bez toho bychom nepřežili, opravdu ne, my totiž jedeme na to 100% kompletnost, že jo, Alien Isolation, musíme brát všechny dokumenty, jak v Resident Evilu, samozřejmě, jak jinak. Kudy jdeme? Já takhle zkusím jako pana androida, tady myslím chodí androidi a... Já vím, jako, že můžu zaostřit pravým tlačítkem, ale myslím, že tady jsou jako tak nějak hodný. Zkusím takhle jako jednoho z nich... Aha, dobře. Tak jo, no, tak nejsou až tak hodní, jak jsme si mysleli. Jsou to ještě větší dementi, než jsme si mysleli. Aspoň, že tu ještě není otrelo, ten tu bude jako až v pozdějších částech hry. Já vím, furt jsem tady, no. Tamhle, pořád jste tam, tak doufám, že už jsi mě jako ztratil z hledáku. O! Čuz! Počkej, jak se vlastně naklání? Takhle. Čuz! Tak se měj, naschle. Já jdu dom. Mám jít, doufám, myslím, tudy. Jasně, ve větračce, hledej ho dál. Takže tady jsou androidi už zlí. Oni potom v jedné části zase nebudou zlí a potom bude jedna část, kde už se to... No, pátrání přerušeno, to bych ti radil, ty hovny. Ale pak bude jedna část, kde budou zase androidi hodný, pak budou zase zlí a pak jim to už nějak to zlo vydrží, no. Je tu něco? Tamhle je něco. Já se musím začít trošku jako soust... Tohle to je bez tak robot, ne tohle. Že to je robot tam, že tam cirkuluje robot. No to víš, že jo, to tomu ver. Ale robotiku tady nechceme, žádnou. Tak. Ano, je tady někdo? Odkud to jde, ten signál? Tak co, kam půjdeš? Ty baklažáne. Já furt mačkám to kontrol a kontrolem si tu nahejbám. Tamhle baklažán, takže my půjdeme za ním. To je taktika. My můžeme tamhle tudy. Možná jsme tu mohli někde sebrat jako nějakou mapu, že jo? Teď jdeme jak po slepu. Můžeš se prosím tě postavit, Amando, děkuji. Vřelé díky. Počkej, tenhle, ten je živej, ne? Ten mě chytí.
to radši se k němu nebudu otáčet zády. Když se k těmhle robotům otočíte zády, tak vás jako docela dobře pochytaj. Jakože jo. Já počkám, až tenhle ten, on tam furt je. Jenom se k němu neotáčíte zády, on vás nečí. No tak VFT! Jsem se leknul, ty vole, málem upad, ty vole. Dobrý, no, takže jsme to zase vychytali takhle. Tak já myslím, že jakože když se budeme jako od něj couvat, tak to už neplatí, jo. Tak co, aspoň máš baterie do baterky, OK, a potřebujeme koukem nějaký to zdravíčko. Lékárna. Vycrafti. Ty vole, já jsem málem dostal infarkty, pitomči. A jak to, jak si jí vezmeme, takhle. Tak, tuc, podni si to dožili. Adrenalin, skurvenej. Tak, ten už se vrací tenhle ten, to rád vidím, to potřebuju. Počkej, nemáš ještě něco, měl nějaký bordýlek, že jo, ještě u sebe. Tak, jenom se nepotáčej ty hovné. A my špacírujeme dál. Tady je ale bez tak ještě jeden, ne? Se máme dostat někam tamhle. Ale ten mě jakože hodně vyčapal, to už jsem čekal, že jsem úplně mimo jeho dosah, že jo, ještě 3 metry tamhle mě takhle vyčape. To znám, no, takovýhle bugy. Kam pa to jdem? Ale myslím, že na nás aspoň ještě nemůže otrelot, což je parádná zpráva. Tak tohle to použij. A ne. Takhle. Musíte vždycky, jako jak to co tam nesvítí, ten puntík, jako musíte zmáčknout směrovou klávesu. Tak rychle, než nás už uvidí androidi, takhle. Počkej, jak se to dělá, aha. Tak nic. Tak spacem, ježišmarja, já se ještě rozhlížím spacem, no to je parádní ovšem. Jasný, teď už jenom jeden takhle. Já myslím, že zase Ečkem to musím aktivovat. Tak, prosím, pojeď. Jenže rychle se vrátí ten trouba. Tak. Prosím, kontakt. Kontakt s třetím světem. A tady si zase schledněte low FPS ukázku. Seekson's got this place locked tight. Their goddamn androids are killing people. That's impossible. It's contrary to primary synthetic programming. I've seen it, Samuels. I guess Seekson's got a different idea about synthetic. Jo, natáčím ještě vůni tady vlog, že jo, mám nový headset, prostě nový gear. A co to má za slušivý batoh skautskej? Amanda. Some kind of alien organism. It's extremely dangerous. You and Taylor need to make. Ty čím dál blíž, ne, ten monitor a prostě Samuels prostě. Taylor, Ripley is hurt. No teda v obráceně, Ripley, Taylor is hurt. Shit. Okay. I'll come to you. Keep your eyes open. Jsem si ze spocená jak prase, už ze mě vytekly všechny tekutiny, ale jo. Dojdu k tobě, že jo, frajere. Aha, utéž, najednou utéž přes Seekson Communication, kde je ten baklažan. Takže stejnou cestou, jo, máme. Shit fuck. Another sad day for Professor Hitlerbo. No ty vole, co to bylo, jako děje se něco, ne, vůbec nic se neděje, pane. Vůbec nic se neděje, já si tu jenom zpátky do práce tomu ver. Hele, tady je úložiště, kdo by to řekl. Jsem tu úplně přehlý, ty vole, já už bych odsud vypálil jak raketa. Zpátky do práce, ty hovny. A tady jsou dokonce ještě nějaký plány, oho, nákres. Co, a co jsem teď sebral za nákres, no tak to nechci. Nejde sem, že ne, no, nevidí. To nevidíš, tomu ver, tomu nevidíš. Tomu ještě musím honit vetřelce, a teď myslí vetřelce jako že nás vetřelce, ne vetřelce jako vetřelce. Mám na to celý den, tak to seš dobrý. EMP mina asi, to se nám bude hodně hodit, další plýtvání časem firmy Seekson, no tomu ver. EMP miny se nám budou hodit hlavně jako k závěru hry na ty baklažány. To se bude velmi vela hodit. Kde je? Jsem ho viděl, ty vole. Tady někde on tam čeká, že jo, ani nehne brvou. Já jsem ho tam viděl někde, tady šel za ten roh, ne? Ty vole, on se propadl země. Dobrý, máme zase revolver, tady se kouknu, jestli nemůžeme nějak zahájit přemostění. Ono jako není moc krát dobrý jako dávat tu mlhu, jo, to poplašný systém vypnout. Signál kamer vypnout, osvětlení zapnem, necháme. Přístup dveřmi zapnout, signál kamer vypnout, čištění vzduchu necháme. Tak jo, takže takhle to necháme. Teď mě najednou vyčape, ne, ze zadu. Kurfiřt. Ono se nám to otevřelo tady, aha. Tak dobrý, co máme tady, sebrat. Tady ještě naštěstí Waterloc není, takže pojedeme tudy.
jedeme si úplně jiný bombry. No jo, a ve větračkách nefunguje tenhle ten tracker, takže mu můžeme jenom takhle doufat, že nenarazíme na pana, jo, to vede sem jenom, ty vole, jako you serious? Ne, počkej, to je jiná místnost, nebo není? Ne, jo, je. Ne, jo, je, já si hodně teď kontradiktuju, ale sebrat jo, odpad, já myslím, že tady s tou mapou slepou budeme něco zacházet. To jsme toho teď, ty vole, sebrali, to jsme teď úplně jiný boháči, co pak je tady? Vyčapí nás zase někdo ze zadu, jak to tak bývá zvykem. Potvrzení o přijetí, potvrď si to přijetí, to víš, že jo, přijetí do nové rodiny. Co pak je tady? Odpad, beru. Kudy máme jít, ale možná to by to šlo ještě touhletou, tady je nějaká větračka, možná by to šlo jí, že jo. Kam se máme vrátit, zase tamhle zpátky někam úplně, cože? To ani není vidět, kam se máme vrátit. A jo, zkrátíme se tady větračkou, do ty nemůžou androidi, což je jako opravdu plus v téhle hře, aspoň něco, aspoň někdo, že nemůže do větračky. Vetřelci můžou, já můžu, jenom android nemůže. A lidi sem taky nechodí, no. Tak a teď jsem kde do kosmu? Aha. Tady někde patroluje, že jo, baklažán. Zaki Sanka z baklažánu. Co meleš? Počkej, já se musím kouknout, kamže se máme vrátit? K Samuelsovi Taylorové, no to, tak to je hodně, ale velká štrika, to jako jdem tady to celý zase takhle znovu. Ne, počkej, to je tady. Uteč přes Six, aha. Tak jo, no, takže to jdeme zase tady, jako čistě hypoteroristicky bychom teď mohli jít jako úplně normálním krokem, jo, a potom popoběhnout, až uvidíme nějakého androida, ale ne. Ten jde sem. Já nevím, co se teď děje, jako co dělá tenhle baklažan. Vidím tam tečku, ale co dělá, tak to je mi záhadouc. Aha, ne, on sem čumí. Tak projdeme kudy, ale obešli jsme jako tady to, že jo, takže teď projdeme jako tamhle rovně, mohli bychom mu tam jakoby zdrhnout, že jo, přes tohleto. To asi udělám taky. To asi udělám, protože jako on tenhle ten to bude asi strážit jako do konce věků, tam bude mít červená očka. S bohem. Strange, co to bylo, že jo, holy fucking shit, to bylo na mě moc rychlý. Je tam někdo? Ne. Nenech se rušit, pane robot. Ty vole, on se docela blíží, jak to? Tak kde je tady pan robot? Ten je tamhle. Podivné, ohoho. Ty vole, tamhle je robot, hoven. Jak hovne, ty vole. Já jdu sem. Tam sice přijde, ale tenhle ten by měl odejít potom, ten robot. Ale jo, stejně to trošku ukazuje, jako kam jdou. I když stejně to ukazuje trošku, já myslím, že kdyby to byla hard obtížnost, tak ani neukazuje, protože prostě ten detektor už vůbec nic tady v těch větračkách, ale myslím, že to byl on, ne ten, co odešel. Pokud teda teď nepřijde překvapení v podobě, aha, oni se tam nashromážili takhle ty tři, no tak to je fajné, jen vám chci pomoct, to ano, to já tomu verím, tomu ver, chce nám jenom pomoct, s bohem. Tomu jsem na 100% věřil, jo, že nám chce pomoct, to je takovej ten jejich fake, prostě fake pomoc, že jo, takový prostě, jo, pomůžeme ti, dej nám ruku, že jo, my ti jenom utrhneme tři prsty. Jo, teď je to zase tohleto, jak mi otevřou druhou stranu, ano. Tak, utekl jsem přes Sixth Communications a teď jdu tamhle rovně, takhle, tady. Dobrý. Teď bych to mohl tady uložit, tohle je ukládací stanice, ne, tohle za mnou je ukládací stanice, aha. Nevermind, takže tady to nemůžu uložit nikde. A mám takový pocit, jako že tady není vetřelec, ale jako ruku do prdele bych za to nedal. A můžu teď tamhle rovně, jo. Tak bychom to mohli střihnout rovně. To je kravina, ale aby tu byl vetřelec. Ten se nám musí představit potom až to. Až půjdeme jako pro ty medikální věci. No a tady se zase najednou hodnej, co? Ach jo, dobrý, takže tohle máme za sebou, nic tady není ve větračkách, já už jsem bystrý teď poslední dobou. Tak, jdeme dobře, teď jsem to dokonce prošel, ten bod. Tady někde to je? Jo, to je dolů asi, jo. Je to fajn, je to fajn, fajnový. O, slyším větračky, ano. Ale já nevím, jako... Já to nebudu riskovat, jako nemám to teď uložený delší dobu, takže já to...
nebudu jako riskovat, že tu půjdu. Tenhle je hodnej, ne, jako to mi nic neudělá, doufám. Kde se to dá uložit? Aha, nikde, dobře. Takže nikde to neukládáme, jenom prostě jdem. Budu prostě sázet na jednu kartu, že tenhle mi nic neudělá. Ne, ne. Jak to, že je teď nasranej? Můžete mi říct, že předtím jsem byl úplně v pohodě, sebral jsem ten motion tracker a on jako nic, v pohodě, jděte si, venturujte si tady, ale... Jdeš nebo ne? Tak nevím, teď jako ukazuje něco vpravo, že je ode mě a já jako vpravo nic nevidím. Proč to ukazuje jako za mě? A proč nešel ten robot jako investigovat sem blíž? Se mi nelíbí, tyvo, teď tam vykouknu a on tam jako najednou bude, ten robot. No to znám, že jo, to je jako v těch hororech, teď tam nic není, ale až potom, teď mi nikdo nebude věřit, že jo, ale potom večer tu bude ten večer sem přijdu a bude tu ten robot a ráno mě najdu napíchlýho na hromosvod. Inventář je plný, good for me, hele, on odchází pryč. Já nevím, jestli tu něco kape jako z ventilaček, ten jeho sliz hnusnej. A nebo... Nebo jestli je to jenom... Tyve, teď se musím tady... Tyve, to bouchání v těch větračkách mě jako hodně znervozňuje. Ale jdu dobře. Tamhle je krobot. No, je takový nehybnej tam hrozně. Nečum sem. Čus. Tak. Máme jít tam. Dobrý, tak aspoň, že nám odsud odešel. O. Co to je, sakra? Nevidí mě. Čus, běž ještě víc vlevo. Ještě víc vlevo, to musí strážit. Vlevo. Ty vole, tak já tam půjdu asi tudy, nebo co? Počkej, tady to ani není otevřený. Tady ani nevím, co je. Kam jde? Není tady. No jo. Záznam hovoru odpoledne, dopoledne, nejsou tu žádný kódy, chyba a nic. Užitečný komčítač, já jsem chtěl říct komp a počítač a trošku jsem to zase smísil, no. Užitečný komčítač. Tak, tady je to všechno vybraný, hele, zahájit přemostění. Tady jsem viděl nějaký nákres, ne, na tom stole. Inicializace systém, čištění vzduchu, osvětlení, to nechávám. Dobrý, tak tady to máme všechno správně. Podle našeho gusta. Co to je tady jako účtenka, tyhle prostě za elektřinu nebo prostě za net, že jo, se odsíksnu. Tak jdeme, špacírujeme to dále. Teď mu vkročím přímo do ksichtu. Ano, bude to tak? Bude tomu tak? Támhle seš, dobrý. No v pohodě. Oh fuck my life. Ne. Nic nebudu následovat, prosím. Rychle vlez do toho análního otvoru. Slyšel jsem, toto byla zbytečná neopatrnost, nepůjdeš za mnou. Už sem jde. Já jsem tak posraný jak lesní cesta, místo abych... Hele, on odchází pryč někam, to je dobře. Já ho takhle šikovně oběhnu, já jsem filuta. Oh fuck! Tady to nebylo hezký, tohle to fuck my life. Jako oni udělali tu starou dobrou fintu, že jo, jako... No jo, za ním stojí druhej, to je dobrý. Oni udělali tu starou dobrou fintu a vymázli mě opravdu jako absolutního kreténa, to jsem jako opravdu nečekal. Půjde teď jeden z druhé strany nebo ne? Kam mám jít? Teď je doufám zapauzovaná hra. To bylo jakože dobrý tohleto, já si říkám jo, ten jde v pohodě tam pryč, že jo, a najednou teď je vzduch čistý, že jo, a na druhé straně už stojí jeden další štamgast. Tíku jo, ne, ten mě doběhl pořádně. Co je teď vlevo ode mě? Nějaká větračka, že jo? Já bych možná mohl se v ní skrejt a popadnout dech. Nebo to zkusím prosprintit celý? Jako mám to uložený docela daleko. Jo, počkej, to není větračka. Fuck my life. Počkej, proč mám jít sem? Nevyšel jsem tady odsuď? Ne, já jsem vyšel tady odsuď. Teď. Neříkej mi, že jsem tam běžel. Já jsem tam asi fakt běžel, protože jsem kikot, no, jenom. Ne, tady v tom výtahu...
Já jsem zmatený hodně. Bo, co to je za bubny tohleto, co to je za zvoučky, co to je za soundtrack? Cíl přechodu, věš, si jste, teď jsem to tam ani nic nehledal, žádný jako baterie, žádný jako skreplendy, nic jsem tam nehledal teď. Teď už jsem fakt chtěl být hlavně z těch robotických kamarádů pryč. Jsem z nich celý pryč, úplně se z nich potím, přivádějí mě do varu, jsem z nich vlhký už. Jejich transitním vozem do... Jo, tady ale už byl vetřelec, to vím, protože tady je zase, jsme zpátky tady v tom, Tak tady se musím dávat majzla a furt to ještě nemám uložený úložiště, až tady dole. Ty vole, co to je za zvuky? Ne, žádný roboty se nebudou ke mně otáčet tady. Tak? Jak jsi vůbec vzal tenhle robot deaktivovaný? Když tady byly lidi, ne? Přece povražděný od vetřelce. Větračka. Kudy mám jít? Tamhle. Tak tady asi ventilátorem neproskočí fakt. By byl rošvihán na plátky salámu. Kyselinového salámu. Ale něco za mnou je, ty vole. To by mě zajímalo, jestli tady, když začnu běhat, tak jestli si mě najde. Tak udělám takový menší pokus, jo, teď to uložím a možná mě čeká moje první smrt ve hře. Protože... O, co to? To přijelo samo? Jeď transitním vozem do věže zdravět. I ain't even mad, brácho, jako sám od sebe jsem tam prostě jel teď do věže zdravět. Nevím, samo mi to přijelo ten výtah, už to asi vidí, že budu levej, že jo, tady v té hře, tak to, mi to ještě pomáhá, ta hra. Friendly hra prostě, je opravdu player friendly hra. Dostaň se k Samuelsovi a Taylorové. Ještě jedno úložiště a potom to típnu. Njom, njom. Co je tady, počte tady časáky, žena a život, že jo, Langer style, Ivan Langer style. Máte tu ještě nějaký, ne, tady poházený, jenom prostě ekvivalenty metra, fuck, to seš ty. Samuel si čus. Jo, to jsem já. Z masa a kostí jsem to já. No tak... Zkus odpočívat, jo, teď tu musí být vlastně dialog, pardon, zapomněl jsem. Co dělá, jako prostě pustil ty ruce z jeho břicha a najednou se na ní takhle kouknul, jakože, Taky si k vám kleknu, ale ty mě tam nepustíš ke svému tělu, ty víš, že já jsem úchyl, co, že bych tě osahával. Ne jako robot tady. Tak co, už mi dáš nějaký úkol? Jo, počkej, ty vole. Tak já už mám dva roky úkol a ono mi to ani neřekne. Já vím. Samozřejmě tady všechno zase udělám já, že jo? Jako v každém správném hororu. Prostě jenom ten protagonista, za kterýho hrajeme, něco dělá. Jinak nikdo, všichni se válí, že jo? Prostě polomrtví někde, roztáhlí. Všechno jim musí dělat protagonista. Co se tady zase otevírají tyhle ty intimní žaluzie? No tak, můžeš mluvit? No díky. Tenhle zrádný doktor nám tu otevře. A taky se mu nevyplatí nás chtít vojebat. Stejně jako Jimmyho, že jo? Jednoho dne se mnou vyjebali. Se kouknu, jestli tady náhodou něco... No, tady nějaká větračka taky, to vede kam? Dostaň se na kliniku, no to možná je ono, že jo, tohle to use the vent, on mi to stejně řekl, abych to použil. Tak to je možná jako, že tudy stejně půjdem. Jo, tady nemám ionťák, nemám, takže...
Takže asi rovnou juznu tu ventku, no tady ani není nic k sebrání. Je to opravdu smutné, tato místnost je velmi smutná. Tuto místnost shledávám velmi pošmornou. Jenom tak pro jistotu, aby si nemohla zdrhnout, kdyby náhodou tam bylo nějaký obří monstrum, který by ti chtělo vykousnout hlavu. Nebo impregnovat dalšíma jako vetřelčíma mláďatama. Tak pro jistotu za tebou zavřeme dveře. Seems legit. Bych si jako otevřel světlici, jenomže teď bych si zase o ní přišel, až bych se skočil tady jako kaskadér. Hele, mapa, to je něco, co chceš. Tady je nějaká karta, že jo, přístupovou kartu, což nemám. Je tu ještě nějaký poklad tady za... Ne, za rohy je vždycky nějaký poklad se schovává, ale ne vždycky. To jsem řekl dobře, že jo, za rohem se vždycky nějaký poklad schovává, ale ne vždycky. No, výborně, úložiště, to už jsem dlouho neviděl. No ale vzhledem k tomu, kolik máme, tak je to poslední úložiště tohleto v tomto partu. Ano, dobří lidé, uteklo to jako voda, dostali jsme se tady k tomu budoucímu zrádnému doktorovi. Ups, spoiler alert. A příště se teda uvidíme zase tady. Pokud se vám líbilo, víte, co máte dělat a v příštím partu na vetřelce izolaci. Čozík. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.